Matouš se zadí od Paterovi a v tomto okamžiku bylo 10 koníků po nelidí od Mísevského kraje Spatován. Pětík se už natáčí, rychlí stačil a střední, ale velmi dobře na tím stáně Leopard a na tím stáli lidi kolegové z Fenix a Pěty. Je to vyrovnáme, že tím pak na Fenixe se stavovým číslem 2, který na prvé získává převahu a vítězí zřejmě před stálivou kolegovní posty. Fenix tedy první, pěti, druhá, levý strakář, pěkně třetí, čtvrtá, střední a pátý, Pronkor.